Takže čaute lidi, zdraví vás Blade u mého prvního videa. Chtěl bych vás předem upozornit za kvalitu a zvuk videa. Jsem začínající youtuber, za to vážně nemůžu. Pokud chcete event, chce to lidi. Svater, namyšlený. Ne, promiň svater, já to tak nemyslel. Je tu 21. 26, ne? 3, 4, no to je jedna, nebudu se tím zabývat a vlastně já teďka společně se Zixem pojedeme do LV. Tak jo, mějte se, čuset mazec. Tak já tu vítám u mého prvního videa ze hry GTA San Andreas. Vidíte tady multiplayer, je to Crafty o pařbe, jak můžete vidět vpravo nahoře. A rozhodl jsem se natočit nějaké díly. My společně se Sixem jsme zaměstnání jako, já nevím jak to říct, prostě kamionáci prostě. Tak počkáme, než přijde. Ach jo. No, No, jseš tu? já už jsem tu. Dobré, jedem? Já se otevřu okno a chystám si popelníček. No. 138 sekund, což já bacha na to. Pořád? Ne, už ne. Ale HP bar máš trošku prázdný. HP bar máš trošku prázdný. Ne, fakt? Nechceš vléčit, vole, vždycky jak vole na reálné zemi, vole? Ne, Takže. nepotřebuji léčit, neboj. Jo. Tak jedem nebo co, vole? Ale jo, je to blízko, prakticky pojedeme po kolejích, potom pojedeme doleva, jsme tam. Počkej, no ještě to rozpálí, ne? Ty vole. Tak jo, můžem. To je typeček. Já na ten příběh furt nevidím, vole. Máš ho? Ty natáčíš už, nebo co? Jo. Už dávno. A? Tak zdravím, no. Ty vole, nemůžeš říct? Ty jsi byl pryč, to je Já víra. to hodím na věc, buzerante. Já tvůj příběh ani nevidím, a teda, no, příběh. Če to jsou textury, vole. Prostě ten příběh se mi hýbe jak, vole. Kamolej, ty si hajzl, vole, ty máš rychlejší kamion. No. Ježišmarja, vole. Počkej, ale mohl bych si trošku zesilit hlas, tak já zastavím, jo? Zastavuju. A my jdeme na bourej, vole. Neboj. Neboj. Já si nic umím. Počkej, tak? Lehce? Projdu mě na nabory, vole, jo, co zastavil, vole. Co na mě troubíš? Taky mi troubím. A nevím, mě to najde moc ještě, takže... To je jedno. No... Takže... Sakra. To jsou FPS dropy jak svíně. Co bys chtěl? Já nevím. Kamo, hej, podívej se do chatu. Pad hry, kickban, vole, vysoký ping, vole. Ty vole, já se divím, že tady spadlo mi. Počkej, tady už to bude, ne, někde. Jo, počkej, Asi třeba musíš ještě jít dál. A já už to sedu. Ty už to sjedeš? Já už jsem to sjel, no. Tak počkej, já pojedu po kolejách. No já jsem teďka Že to je tady hned, víš co? já jsem teďka u Mekáče, vole, nebo co. Tak kamo, hej, ty jsi úplně někde jinde. Však já už jsem tady, vole, u toho, ty kriple. Já už taky to si dělám, dívej, he? Však- A jsem to, a budeš tam sice rychlej, jo, a co? O něco, vole, o dost. Já si zase vybírám nejjednodušší cestu. No, jsem 109. Tak trošku mocnej drift. Ano, přijel si s prázdným přívěsem. A 8109. To je prdeli, no. To To je zase vysoký ping, vole, všem to padá, vole. Hej, kámo, víš co si chci koupit, vole, za hru? No, Buď si chci
Au. Buď si chci koupit... Nepojď, Ty otoč. vole, ty vole, jak otoč, ty otoč vole. Buď si chci koupit Armu 3, Hm? anebo Daisy Standalone, teďka nevím. Daisy Standalone bylo, bych vzal, jako. No to jo, ale vole, zase se nervovat, vole, však víš, vole, jak to je tady, vole. Na DZ, že? No, vole. A tak tam by se moc nenervoval, byla tam jako na moc lidí nenarazí, víš co. Jako já bych si to tež koupil, jakože jo, ale bohužel nemám PSF-ku, víš co. Nebo prostě nemám jakože to, prostě či bych to zaplatil, že? 700 pade nebo kolik, vole. Jedině je, že bys by půjčil PSF-ku, vole, a to Jo, jo. nepoučil na Steamu, vole. Čo, budeme se střídat, ne, vole. Víče, bo fakt, jak kamo, já nevím, hej. Ty vole, kamo, hej, ten Line Runner, vole, jede úplně hovno. Ty je... A co ty, že tam nepalíš cigáro? Čo já můžu, vole, víš, tady kde doma, vole, to, vole, rodiče jsou, vole. No a, A, vole. já mám taky mamku doma. Ale tak tu... Kdybych byl mamky, tak to bylo, vole, taky cek, že, vole. Čekaj si, ty vole. Ty vole, hej, kamo, já už to... Ty Ty, kdyby to pičo. bylo rychlejší, vole, tak už jsem do tebe napořil, vole. No jeď. Ale jsem to s krátkou, ne? Jo, No, ale tak ještě To ne, skočíme. ještě ne, vole. já vím. Já se díval na mapu, To by byl boj asi se. rychlý proces, vole. Manzaj! Tak pokud bys tam chtěl doskočit. Není možné lidi, on se trefil. Hopla! A na střechu, vole. taky? Jo, tak jdem asi pěšky, co? Mhm. Čekám, Nebo tady předtím- jednu pěst bych ti dala už si dole. Ne, jednu pěst ne. Ne, chceš to zkusit? Ne, močíme, jak ho tady projede. Tak je vrakoviště tam, vole. Kamo, počkej, já mám auto. To co to je, pič, ty. Ty vole. Říkám, že mám auto. Ale pro dva to není, počkej, možná je. Není to pro dva, vole, zkusím naskočit, Naskoč. ani to nejde, vole, počkej, ze předu, vole. Stejně od něho nemám klíče. Vole. Ty jsi furt potřeboval klíče, já zkusím člunit někteří, vole, tady. Já zase potřeboval vykoupat. Motor, jede. Jedem. Nemohl si vzít tamhle menší rychlejší? Se chci projet. Ty nasedu do řízení, kamo. Ne. Se mě. Kamo to nejde, já nemůžu vyhodit. Já jdu rybařit. Ty tam stojíš jak tvrdé i volá, díváš se, pič. A díváš se, jak chudý jsi to viděl, vole. Děkuju, nahazuju síť, vole. Jo, vole. Počkej. Tak, Au. a jedem. Tak. Už nahazuju síť, vole, počkej. Čo, co jíčíš tu síť, vole? To je na ryby a ne pro tvoje potřeby, vole. Říkám, že nahazuju síť, neujíždím. Čo, rify, vole. Refír, rifé, vole, jo, já nevím, jak se to čte, ty vole. Kamo, dotaz. A jak jsi vymyslel parkování s touhle lodí? Čo, easy ne, uvidíš, vole. Easy, vole. Počkej, kamo, zpomal? Proč? Zastav. Počkej. Počkej. Stůj. Čo, snažím se, vole. Tak hop. to jsem zrovna nechtěl. Čo, Titanic, Si vole? to zahrát na Titanic. Já jsem to zahrát na Titanic. Počkej. Počkej, zpomal, jenom. Do prdele. Co je, vole? A jeden. To je kret. Ty vole, co to je, píčo, nějaký... To je nějaký, vole... Čo to nevím, že tu je, vole, co to kurva je? Trošku ne. Díky no. Díky no, tady pod tou vodou.
Počkej, ne, počkej, pomal, počkej, já Já se nemůžu ani zkusím. otočit, vole, otáčet, vole. Ne, já jsem nechtěl vyskočit, Co no. chceš, vole? Počkej, tak. Musím si pravě naplavat, vole. Tak. No, počkej, ne. Ne, stůj. Stůj. Vole. Na to nemám celý den. A jedem. Pojď. To je musím, vole. Co? Au, vole, mě Já buguješ, si tak vole. Mě myslím. buguješ, vole, fu. Au. Čest. Tak stůj, vole. Buze na to. To jsem mrdě, vole. Přeju. Si zajedu pro lodičku. Dobře, jak už máš tady ty kreténe, vole. Seru, jdu pro lodičku. Vole. Jo. Beru tu Já nevím, lodičku. Kasi, ale já už budu u těch kamionů, vole. Já tam dojdu pěšky už. Jestli, ale já už jsem u Nevím lodičky. jak ty, ale já už jsem na cestě. Nevím jak ty, ale já už si budu brát lodičku. Teprv? Ej, kamo, a o cože nepůjde zebrat? Já beru nejlepší lodičku na světě, kamo. No. A už jsem tady. Si vezmu červený, Nevko? Lomeno V. Aha, CV, ne? jmeno V, Tak. motor. Počkej, já už tam... Kurva. Tak. Počkej na mě, já už tam taky jedu. Kamo, ty jsi kde parkoval? Já nevím, já jsem to někde šťastný. Tak počkej tam na mě, až tam dojedu, hej. Se posereš, vole, s kým jsem přijel. Už jsi tu? Počkej, Já se chci podívat. počkej. Počkej. Ty vole, to je Co je? To je můj přívěs, paní. Co tě chtěl jenom vzít? Lomít komise. Kreténe. Co je, potřebuju místo. Kam jedeš? Někde před sebou, počkej, hned ti to řeknu. Někde před sebou. Uh, Tohle je navigace Evo, ty vole. Jedu jako kdyby... Jak ti to říct? Dej si mapu. Počkej, lomeno mise. Já jedu jakoby tamhle tím směrem, počkej. Pozor, Vole. pozor. Já jedu tamhle tím směrem, vole, počkej. Tam tím směrem jedu. Tam tím asi jak já, počkej, dej si mapu. Jo, počkej. No já jedu, počkej, blablabla. Jo, jak je taká ta to dřevorubectví, ne? Je to jako kdyby... Za letištěm SF, ne? No, jako kdyby vpravo. Není to spíš u Blueberry? Jakože nalevo, na té velké farmě? Jako kdyby. No, je to jakoby taká farma a prostě dřevo, víš co? Tam je dřevo, to je jako ty to. serpentíny, že takový divný. Taky tam hnědý to, jak z něho jdou ty cesty, ne? Jo, takhle Také, tady jede, měli jo, cesty. ale jasno. Tak Jede, tam tež jedu. kurňa, mluví kopec. Neumíš řídit vole. nebo co? Tak, konečně. Ty vole, hej. Kamolag. Ne! si musím počkat, vole, než... Hned, Mrdá, vole, hned mezi první tím se- otočka, vole, a hned se vybl. Počkej, ti to narovnám. Ty jsi mrtvý, vole, já už jsem si tam chtěl najít. To narovnám, vole. No tak dík, no. Nemáš zač. Tak počkej rovno. Tak. Hej, na Máme první stejné pokus. Navěsi, vole. Piču mě nějak blbě, vole. Hej, kamo, počkej, dívej, hej. Hop. Jak to Jak to vybral? vybral, on se tam namořil do slopu, vole. No, on se tam moc lidrý. Kaj jedeš, vole? Co děláš? Jsem si zavíral okno. Počkej, kamo. Ale ty aspoň něco můžeme otestovat. Jestli mi to dá ty stejný prachy. Jak tobě? Bo já tam mám tež tu misi, Kámo, víš? co se stalo, ty vole, ty máš o něco víc životu?
Co se stalo? Co? Ne, že máš víc životu Co? najednou, vole. Nemám, mám pořád stejně. Přibylo se mi zde. Ne. Ne, víš Pořád co, stejně když životu. už něco děláš, tak můžeš navigovat, vole. Doprava. Pořád rovno. Jako si doprava, ty chuj. Ale já myslel jako tam ty velký zatačky, takže se otoč. Čo, já musím otáčet, to vezmu tu málo. Až to bude možné, otočte se. Rovno. Pořád rovno. Doprava. Počkej, jako ty se fakt řídíš mojima radama? Doprava. Ne, kecám. Rovno. Dostal jste od hráče Rico 20 000. Už mám 115 000. Ty vole. Co děláš ty vole, kabo? To by se odpojuje příběh. Odpojuje, vole, máš jak to vidiny. Jo, on se ti úplně buguje, Máš jak vole, to a vidiny, vole. ale hovno. Z jako zero. Je, proč mi píšou PMko? Bad ID, sorry. Nic ti nepošlu Au. zpátky. Naser. Cecky. Ty jsi mi to poslal. Fuck you. A už to vyklopil. On si k tobě ještě přijede. Musíš počkat, vole, až se ti... Stoj! Počkej. Ti ho dotlačím. Kámo, když tak já to nebyl, jo? Běž, utík. Mrtka nejede. Je to... Ještě tam hoď ten letáč, no. Debile. Počkej, hop. Ne, otoč se, už se to točí, už se to točí. Už se to točí. Kamo? Počkej. To se nepůjde. Počkej. Funguj. Dělej. Zpátečku. Cípe hlupy. Seru na tebe. Počkej, kamo, počkej, pojď. Kamo? No. Já tě zabiju, kurva. Pojď sem, kurva. Já tě zabiju, ty zmrde. Jo? Na nic, to byl on. Ticho, já se nám aspoň snažím sehnat do pravdý prostředek, vole. Ty nemůžu zabít ani tady. Tak, Já nasedí. to nejde nasednout, to je bug nějaký. Kamo, ty to ani nesi u toho auta. Nesi, vole, tu si. Já se přejedu, vole, hovado. Zdělej dobře, jako, ty jsi mi tam naběhl. Navíc už to Umí. není. To je svinstvo. Myslíš, jako, že tímhle bych ho otáhl. No. Tak si jedeme zase pro návěz, no. A pro nové kamiony. Bo jsme totiž jo. profi řidiči. Říkám, že jsme profi řidiči, ale chtěl by to kurva rychlejší auto. Počkej, čum, he? Ještě do toho navěsu. Mu to jeď, vole. Další. Že urne. Kde? Ten to zabrzdil. Pro jistotu. Čo bacha, tady se Počkej, radši a to je- hýbá, vole, tady se radši hýbá, vole. Fizov. Ten to radši jede úplně jiným To směrem. je neoklíkou, no. Před náma něco je, někdo je? Ne, to je z autoškoly. Ale i tak. Mhm. Jo? Ne. Uklízíme a děláme mašinku Tomáška.
Počkat, hej, ty vole, jak bude vypadat v tom videu. Já nevím, vole. Jako, Jak na fetu. asi tak nějak, no. Lidi, nějak kdybyste se divili, my nejsme na Ne, fetu. jenom po Silvestru prvního Jen- první. Ale to, já jsem nebyl na, já nejsem, Ty vole, takový slova také, vole, drifty. kamu, já jsem ho natunil. A jenom u tebe, jenom tvoje dveře jsem natunil. Vole. Počkej, já musím Ne, ještě něco to vole. natunit, počkej. Počkej, kamu, já za to vezmu zkrátku, Jo, hele, ještě zkrátku. nasar si kamu. Jo, jsi to vole? Jak Jo, to však já umím ještě, vole, parkovat. ten, vole? Otočku. Jak to tam je, vole, jak si to tam auto plave. Můj. Kamu, já tam přijdu jako pán, si to tady Bacha, vyskočí. kvašák, vole. Naser. Kamu, ale ty Ty prachy zabil. vrátíš. Jo, Ježíš, já jsem mu promiň. tam naběh. Tak, Ježiš, promiň. On to napsal schválně, nejenom. nechtěl. Ty jsi u té nemocnice? Ježiš, promiň, ty vole. Tak jo, pro tebe jedu. Jo, Cecky. jo, jedeš? Ops, cecky. Čo, není to crafty nebo tak? Ne. Musím, funguj. Tak. A teďka jdeš směrem, ty vole. Jo, ještě... Moje jméno není Zero, Počkej. ale to jsem se jen tak přimenoval, protože já jsem nevěděl, jak se mám jmenovat. Ale obvykle se jmenuju Game.cz nebo Blade. Tak. Však to znáte. To pak prostě si neumí pamatovat svoje jména. Hesla. No a svoje hesla. Jo, tady je ta nemocnice, kde jsi, vole? Jinak lidi nedopadně to tak jako on. Hej, jedeš, vole, kde jsi? A kde, vole? No jedu. Já už jsem u té nemocnice, hele. Tak to je už to zase u zaměstnání, vole. Pro tebe jedu, jo, dobré, vole. Ty vole, já tady dělám, vole, co můžu, vole. Co je? Veselé Vánoce přeje admin Jo, Team tak Crafty jo. opařby. Ty vole, ale to Vánoce jo, už dávno byly. Už je konec. Hej. Kera svině mi zebrala můj Já. tahač. Já Zmrde. jsem to hodil mocný drift. Jasné, rozjeď se, vole, bez motoru, zaple ho. Takže já si beru zase tuhle Já si to šipku, vytačím jak... bohužel. Kamo, dotaz, nechceš náhodou Ne. tak si do té vody? Nebo se Ne. tak pro prdel převratit? Jako víš co? Máš furt Jsem zapnutý se misi? Ne, počkej, on se vypla. Tak Počkej. tam dřevo vodu pečka, víš jak. Jo, ona se vypla, tak počkej. Ježišmarja. Jo, hodilo mi to tam, počkej. Fakt? Fakt, jestli to tam fakt je. No, je to jenom... Je to jenom o kus dál. Hej, kamu? Ne, ty vole, ani nevím, jak to mám vést. No jasně, tam dolů až nejdu, vole, to vás seru. Teď už by to tam mohlo být. Ne, tak je to jenom kousek před tebe, ale tak je to stejný směr, že? Jako nebo, já zkusím ještě fakt tu, úplně tu stejnou, Vole. jednou. Naposledy. Čo, dneska je nějaká akce nebo co, vole? Mhm. Já nevím. Proč? Potřebuješ do Kauflandu? Hej kámo, počkej, cože? Dnes? Kámo, hej, Kámo, dnes? počka, to je za mnou. No tak tohle ven. Dneska v Ostravě. Co? Jo. Dneska v Ostravě je novoroční Kurva. ohňostroj, vole. V Ostravě, jo? Dneska. Hej, no nic, no ty vole, tak já to seru, vole, a pojedu jenom o kusek blíž.
Jako, ale jestli chceš, tak já to tam potom jenom vyložím a dojedu za tebou, jako, nebo na tebe počkám. Nevím, ale tak jako, já nevím přesně kurma to je, že jo. To je jedno. A Já, jdi do Říma, bacha, uhni. rychlejší. Mám rychlejší tranzis. No a co? Znám, Ale než cestu, znám. tady drž hubu. Znám. Nebo si to pojď změnit. Zmrde, čekej na mě. Kazlo mi kamion, vole, tak aspoň na mě čekej. Ale však ty to máš, vole. Ty to máš jako kdyby za letištěm skoro. Hej, ne. Hej, kámo, my jsme Jaký? udělali... Počkej, pojedeme přes ne. Kamo, pojedeme Já pořád po vím, téhle já vím, cestě, jak neboj se. myslíš. Čekáš si ty zmetku. Ty už říkáš si vepředu, vole, bez Co? toho fakt ty jajzla. Má to? Stejně tě doženou. Kvejkva. Já ale zase jezdím úplně někam do prdele, bo se dívám na tebe. Jak si to tam randíš? No ne, moje blbosti. Mám tady Tokyo Drift a tak to dopadá. Tak to, počkat, to se zase... Hej kamo, někdo má úplně ten stejný nápad jak my. Akorát neskáče dolů. Jo, skáče. Hej kamo, on dopadl na kola a přehodil ho to na střechu. Dobré, ne? Já už jedu, já A kde ty jsem jsi? měl menší havárku. Jasně. Jasně, musel se zase připojit na věc, že? Jsem zase tak trošku narazil do sloupu. Mhm. Jenom tak, že? Tady bylo schválně. Piče, ale má teď pachuť v hubě z toho chvastu včerejšího. Vyprávěj nám příběh. Kamo, ale dívej se. Ráno to bylo ještě horší, vole, jsem byl úplně žízeň. Tak jsem si dal další vodku, vole, další amundsen. Kamo, já jsem měl úplně sušku v hubě, jak cip. Hej kamo, já už jsem tady. Ne, kecám, vole, to je tady tohle, nebo No. hej, můžu vzal kamion. To je ten, co tě Ne, to je zabil. tam. Jaká Zmrde. je, vole. To bych taky rád věděl. Kamo, Ani ne. nechceš mi pomoct? To zvládneš. Ne, kurva. Kam jedeš? Kam si myslíš, že jako jedeš? Jo. Ale ne, já nemyslím tebe jako, jo. Ty pičo. Čekal jsem na tebe. Neříkej fakt. Kurva, jedna špatná se nechce připojit. Tak tě potlačíme. Pistula 01 se odpojil ze serveru. Odešel. Hej, ale To to má je taky to bug. ne, prostě někdo se odpojí a tam napíše odešel, vole, tak co jiného. Ne, šel si vymastit ptáka, víš co? Prý. Pistula 01 se odpojil ze serveru. Šel si vyhodit ptáka. Kamo, jaký ulítává na věc? Dáme za Jaký cpu, ulítá na věc? Jak to v tunelu? Jak v Myslíš, jak tunelu, na těch ale polích? A mě to kiklo. Ne, mě to nekiklo, mě to hodilo na plochu. Co? Kamo? Nechci ti nic říkat jako, ale tvůj návěs trošku ti odjel. Jo. Co je? Proč? Co? No, už ti aj zmizel. Já to prostě nechápu, proč mi to... Tak, já už jsem si zasilku Tak jako za dovez. to nemůžu, že mi to nepakčí. Mě to vyplo, kámo. 8109. A vypl jsem si poslední světlo, fajn. Počkat, ty jako Ne, už jdeš to zase pro prostě- návěs? Nevím, co s tím je, kámo. Ty Ne, zdechl prostě komp, nějak ne? nemůžu, ty vole, mi se to prostě minimalizovalo a... Ty vole, jo, a nemůžu... Ty to si zhodil na ukázat, plochu, co jo? Tak to budeš muset Ne. asi vypnout. Kamo, dobrá zpráva. To kamion a No. návěs tu pořád máš.
Jo, tak jestli chceš, já ti ho odvezu. Cecky. Kamion tam pořád máš a i tahač. Já nevím proč, ale... Já nemám jenom obraz, ale zvuk slyším, vole. Jo, tak já už si jedu pro další zasilku, nebo mám na tebe počkat? Jako, ale pohni, víš co bylo? Ježišmarja. Kamo, mám pro tebe špatnou zprávu. Návěs ti zmizel. Zmizel ti návěs, ale kamion tu pořád máš. Budu to vypnout, vole. Kamo, už si afukl 141 sekund. Ty vole, co s tím je? Kámo. Já se zaparkuju. Já jsem zaparkoval. 154, 155, 156, 157. 160. Víš co, já si jedu pro další návěs. Jo, jinak kamo, něco jsem si půjčil, jo? Jo, něco jsem si půjčil od tebe, jo? Cipe. Jo, jak tam letí do té klávesnice. Tak se odpoj a Není jak. připoj, ty vole. Počkat, to by se Ne, úplně ale- lagl komp. Ne, zrušit. Tak dej Jo, dám, ale chápeš to, Ctrl já Alt to mám Delete. dám, ale já to mám na Správce pravém místě úloh zrovna, když tam najdu a- myškou. Tak prostě mi to zmizí. Ne, počkej, dobré. Cajk. Uhni s tou motorkou. Jedu. Ne, vole, zase. Je to tež koplo na plochu? A mám černou obrazovku, hezky. Tak aspoň nejsem sám. No jo, ale mi se zpátky načte plocha, víš co, a můžu to znovu spustit. Ne, mi crashla hra, kamo. Ty vole. Ty vole, hodíme jiný server, Ukončit ne? úlohu. Ukončit úlohu. Hej, kamo. Čel jsem z toho nemocný, vole. Kamo. Jestli chceš, tak můžeš hodit potom to můžeš stříhnout, hodit kád jako a No jo, no. půjdeme na jiný Zavři to. server, ne? Prosím. Zavři se. Konec.